Děkujeme přebylice. Dámy a pánové, ještě jednou hezký večer. Je nám nesmírnou ctí, že dnes jste se rozhodli strávit dnešní večer s námi, obzvláště v téhletý době. Budeme radši, že tady společně uděláme pořádnou party, čeká nás tady toho dneska spoustu, včetně prodeje nerezových hrnců. Dámy a pánové, jedna rychlá otázka. Kdo z vás je tady milovníkem písní z let 90. Výborně. My jsme také milovníky, avšak následující píseň je z let 80. Děkujeme nesmírně moc.